Dovolte mi, abych zahájil nominační tiskovou konferenci před mistrovstvím světa v ledním hokeji, které bude od 10. května hostit Slovensko, Bratislava s Košicemi. Vítá mezi námi trenéra reprezentace Miloše Říhu a vítá mezi námi generálního manažera národního mužstva Petra Nedvěda. Dovolte jenom, abych velmi stručně připomenul, že hokejovými hrami Karlssonu a dnešním utkáním s Ruskem skončila přípravná fáze před šampionátem, která začala, první reprezentační sraz proběhl od 25. března. To znamená, že mužstvo se připravovalo rovných 6 týdnů, chcete-li přesně 42 dní. Absolvovalo se 9 zápasů s bilancí 7 výher a 2 porážky a celkem prošla tímto mužstvem zhruba 50 hráčů. Tolik na úvod a teď už poprosím o zhodnocení přípravy a především o jména nominovaných hráčů, trenéra Miloše Říhu. Dobrý večer, dámy a pánové. Tak já myslím, že ta příprava byla sice náročná, trvala trošku díl, ale ty hráči, kteří ji absolvovali, k tomu přistoupili nesmírně zodpovědně. Já si myslím, že patří poděkování už těm, kteří odešli a těm, kteří vlastně budou vyřazeni nebo byli dneska vyřazeni z té sestavy. Já jsem s těžkým srdcem to dělal, protože ty kluci opravdu projevili všechno o to, aby se na to mistrovství světa dostali. Ale my jsme ty výkony hodnotili podle toho, jak skládáme mužstvo, podle charakteru, jak se chovali vlastně po celou tu dobu té přípravy, jak hráli v těch zápasech podle jednotlivých dvojic, podle doplnění toho mužstva a podle těch statistik, které vlastně nám doplnili vlastně ty naše rozhodnutí. Takže já bych neříkal, kdo vypadl z té nominace, já bych řekl, koho jsme nominovali. Tak z brankářů je to Jakub Kovář, Patrik Bartošák a Šimon Hrubec. Z obránců je to Radko Gudas, Michal Moravčík, Filip Hronek, Jan Ruta, David Sklenička, Jan Kolář, David Musil a Petr Zámorský. A z útočníků je to Voráček Jakub, Frolík Michal, Simon Dominik, Jaškin Dmitrij, Chytil Filip, Palát Ondřej, Kovář Jan, Vrána Jakub, Kubalík Dominik, Hanzel Robin, Řepík Michal, Zohorna Hinek, Zohorna Tomáš a Tomášek David. Já si myslím, že pokud budete mít k tomu těm, kteří se tam dostali, já si myslím, že nemá. My jsme to řešili na plénu všech trenérů, kteří se toho zúčastnili, toho kempu, podobně i s generálním manažerem, podobně i s tím, že ještě sledujeme další část té NHL a tohle je naše rozhodnutí. Já vím, že bude spoustu, že tam měl být tenhle nebo tenhle. Já bych chtěl, aby jsme všichni k tomu přistoupili tak, že prostě jsme vytvořili tým, kterému chceme věřit a my se k tomu stavíme naprosto pozitivně, ty hráči taky, ty, kteří jsme se s nima rozloučili. Samozřejmě, že jsou z toho zklamaní, ale naopak si myslím, že patřím velký dík, že k tomu takhle přistoupili a že nám pomohli v té přípravě na mistrovství světa. Já děkuji. Jenom bych se zeptal kolegů, jestli už přinesli ty rozmnožené nominace, takže je všichni máte k dispozici. A jenom bych zase shrnul, že v té nominaci figurují aktuálně 3 brankáři, 8 obránců, 14 útočníků. To je ten počet 25 hráčů, který nám umožňují regule. Jsou to hráči, kteří pocestují do Bratislavy, ovšem ještě zcela v kompetenci a v pravomoci trenérů určit, kolik a v jakém časovém rozmezí jich budou zapisovat na konkrétní soupisku k mistrovství světa. Tím se teprve ta nominace stává definitivní. Takže dámy a pánové, slyšeli jste nominaci, slyšeli jste 25 jmen a prosím, teď máte prostor pro vaše dotazy.
Zdeněk Janda. Zdeněk Janda ze Sportu. Na pana trenéra Žihu, kdy jste definitivně měl jasno a jestli i ten dnešní zápas něco ukázal, nebo jestli už jste byl třeba rozhodnutý před ním? Díky. Tak my už jsme měli docela jasno už z těch přípravných zápasů, které se nám tvořily. Měli jsme docela jasno, tvořili jsme to i podle toho, jak nám ty posty, jednotlivý posty nám zapadaly nebo nezapadaly. Taková ta kostra vlastně byla jasná a dneska tam byly snad 4 otazníky. Děkuji. Další dotaz? No, pardon. Co tam bylo nějaké jméno nebo nějaká pozice, kde jste opravdu jako hodně váhal a třeba se ten hráč nedostal do té nominace spíš z důvodu toho, že je tam přetlak na jeho pozici, než by na to aktuálně v tuhle chvíli nestačil? Já bych se přiznal, tak jsem váhal na všech pozicích, protože, jak jsem řekl, ty kluci odvedli neskutečnou práci, co se týče tréninku, protože jsme na ně docela dost naložili. Odvedli, ten přístup jejich byl naprosto 100% profesionální a bylo těžké se rozhodovat. Rozhodovali detaily. Ty kluci všichni vlastně z té druhé poloviny, jak, abych tak řekl, na to měli asi všichni, ale rozhodovali detaily, rozhodovali posty, rozhodovali dvojice. Děkuji. Další dotazy? Prosím. Kolik hráčů napíšete na soupisku na první zápas, si už víte? Tak my bychom si chtěli nechat určitě nějaký jedno místo pro brankáře a určitě bychom si chtěli nechat 2 nebo 3 místa do pole. Kubaková říkal, že už měli jasno několik dní golmani, je to tak, že jste jim to oznámili před těch hodinou? Ne, oni měli jasno pro tohle turnaj. A ta dvojice měla jasno i pro mistrovství světa. Protože vlastně sami víte, že se zranil Mrázek a nevíme, v jaký té situaci je, navíc to mužstvo jde dál, takže my jsme se pro ty dva museli rozhodnout. Bude určitá jednička? Ne. Prosím. Ještě formální otázka, kapitán bude Kuba Voráček, zůstává. Děkuji. Další otázky? Těm golmanům přesvědčili vás oba dva na tom turnaji, že Bartošek byl vynikající určitě, Kuba taky vydal velice dobře. Tak asi, kdyby nás nepřesvědčili, tak bychom je asi nenominovali. Já si myslím, že nás přesvědčili, tak zase to musím říct. Všech těch 5 golmanů, který se zúčastnil celý tý tour, celý tý přípravy, ať tam byl i Will, tak nás přesvědčili, že prostě máme vynikající golmany a že můžou překvapit a že můžou nás reprezentovat. Děkuji. Jsou další otázky? Možná je tam David Tomášek, možná překvapení trošku, co byste k němu řekl, proč jeho zvolil? Tak překvapení, on, když se podíváte na jeho statistiky, tak on je docela úspěšný v té střelbě, v rankách, v plusech. Samozřejmě má mínusy nějaký do obrany, ale zase prostě je to dravec, který se chce ukázat, je to mládí, který my chceme ukázat a věřím, že pokud by se do té sestavy dostal, tak nám to vrátí. Děkuji vám, jak bylo těžký ten mančaft složit, když jste poprvé vlastně v kariéře asi takhle skládal mančaft narychlo, poznával hráči, to muselo být jako úplně nová zkušenost pro vás. Tak pro mě ta sezona celá je taková zvláštní, od začátku vlastně jsme se setkali vždycky, na což jsem nebyl nikdy zvyklý, setkali se 2 dny před turnajema, to už byl začátek, kdy jsme museli rozhodovat, kdo tam bude, jak ty 5 rychle poskládat, jak vůbec vytvořit trénink, jak vůbec vytvořit taktiku, takže ten začátek vůbec byl. A to samé i v těch kempů, ono se to odvíjelo, nechtěli jsme do toho nějak zasahovat nějakým širším kádrem, chtěli jsme udělat tým, aby ta parta taky spolupracovala, já si myslím, že se nám to podařilo, že ta parta byla skvělá a ty kluci pracovali fakt velmi dobře, strašně těžko se mě vybíralo a strašně těžko se mě s těma klukama hovořilo, ale prostě máme omezený kádr a to rozhodnutí muselo přijít. Děkuji, prosím. Ještě, když se podíváte na ten tým, co jste vybrali, jak byste to charakterizoval? Co by mohla být jeho silná stránka? Na čem byste chtěl stavět ten tým? Silná stránka, tak my máme velmi kvalitní, si myslím, první 2 pětky.
A pokud oni budou dávat tomu ten tón, tak ty další dvě pětky jsou schopny se k tomu přidat a můžeme tam tvořit různé dvojice, různé trojice, přeskládávat a pracovat s tím týmem celým. Doplnit i tu první pětku třeba při odpočinku nebo při nějakým natažení třeba nebo odpočinku. Já si myslím, kvůli tomu jsme to dělali, aby to bylo vyrovnané, aby to bylo vyvážené na všech postech. Trošku nám tam chybí post středního útočníka. Další otázka, prosím. Ve výběru nakození Martin Zaťovič, jak třeba těžké bylo pro vás vyřadit zrovna jeho? Já můžu říct zase, já si myslím, že už si to můžu dovolit. My jsme Martina vyzvali k tomu, on byl ten poslední hráč, který vlastně pozvali jsme si ho, protože je to dospělý chlap, férovej, udělal kus práce a pozvali jsme si ho, dali jsme mu na výběr. On si vybral to, že měl těžkou sezonu, že se chce připravit na další sezonu a že by nechtěl prostě čekat na to, jestli bude nad řadou nebo pod řadou, že pokud se do toho týmu nevešel, že by to uvolnil určitě pro mladší ty hráče. Už nepojede do Bratislavy a tam čekat, jestli bude dopsaný nebo ne, takhle to myslíte. Někdo v pozici náhradníků? Někdo v pozici náhradníků, kdo by byl připravený jako první doplnit tým, jestli něco stalo třeba? Ještě nerozumím. Jestli někdo v pozici náhradníků? Jako my nemůžeme to, my máme akreditaci, já jsem chtěl aspoň tři hráče si nechat ještě v nějakým takovým, že by se něco ještě stalo do toho šampionátu a my nemáme akreditaci, my bychom museli vytvořit zase nový nějaký tým, který by spal někde jinde, který by někde jinde trénoval a to jsme se rozhodli, že neuděláme. Děkuji. Je nějaký další dotaz? Prosím. Ještě. Jste to Petra nevěde, jak vypadá situace v Zámoří? Jsou tam ještě nějaký hráči, kteří teoreticky připadají v úvahu, tak jak to ještě vypadá? Tak ta situace je tam stále stejná. Čekáme na, jak dopadne série Columbus, Boston, která v momentální chvíli je 3-2 pro Boston, takže samozřejmě tam máme oba dva. David Krejčí, David Pastrňák, takže ta série se samozřejmě vyvíjí pozitivně pro kluky, ne úplně pro nás, ale prostě takhle to je. A samozřejmě další série ještě je San Jose, Colorado. San Jose vede 3-2, takže tam vlastně máme Tomáše Hertla, takže to je další série, která se nevyvíjí v náš nějaký prospěch, ale samozřejmě to se může rychle změnit a na tyhle hráče ještě stále čekáme. Teoreticky by mohli v případě vyřazení Kolera Pavel Francouz, jestli byste do té trojice golmanů ještě nějakým způsobem sáhali? Ano. S Francíkem jsme domluvený, takže když by Colorado vypadlo, tak by doplnil tuto trojice brankářů. Děkuji. Sekáč opustil tým z rodinných důvodů, můžete říct, co zatím je a jestli jste s ním počítal, kdyby byl k dispozici? No, tak jeho sezona byla vynikající, v národním ústu sice to nebylo takový, jak jsme si předpokládali, ale počítali jsme s ním. On poslední týden nebo poslední tu přípravu nevypadal dobře, viděli jsme si, že se trápí, zavolali jsme si ho, má svý problémy a nedovoluje mu to, aby se zúčastnil mistrovství světa. Ne. Radim Zohorna, ten se nevrátil. Radim Zohorna měl nějakou střevní chřipku nebo něco, báli jsme se, aby jsme neměli podobný Chomutov, takže jsme radši Radima poslali s tím, že už vlastně v tom týmu skončili.